Tak hezké odpoledne. Začneme. Asi ještě někdo bude trousit, jestli chcete, tak nebo dále. My budeme asi pravdu do mikrofonu, protože se to natáčí, takže to nebylo slyšet, ale pak jinak budeme strašně rádi, pokud to bude formální debata, pokud se nějak nám podaří vás zapojit, nebo přirozeně prostě jako kdy vás napadne položit otázku, tak položte, nebo přijdeme z mikrofonu. Tak, jdeme na to. Já tady nejsem, není Hanna Bláhová, Janská Niževí, která se připravila tu debatu se Standardem, který tady dám, a mám tady nějaké otázky a byl jsem vlastně na začátku, když jsem to začal domluvat se Standardem, že si myslím, že to je strašně důležité, aby jsme tyhle témata tady udělali i v rámci ekonomické výchovy, a to v podstatě nějaký regiony, kde se není tolik léků, kde se tolik nedaří, nebo tak se nám to jenom nám z těch jako centrálních měst zdá, někdy se tam dostaneme, sice do těch regionů, a třeba jenom na výlet, kde se vrátíme, a přitom ty regiony mají svá specifika. A o těch se vás dneska budeme asi nebavit, ale o vzdělávání v těch dalších regionech. Tady mám ještě jako jedno rámování vzdělávání k neúspěchu, jestli jsi to nazval taky, nebo nějaká to. Jo, tak se jmenovali něco prostě reportáží. Dobře, takže to asi nám potom představíš, tak ještě abych snad uvedl, tak Standa Miller se vydává do oblastí, která v českém mediálním kontextu nejsou příliš dobře zmapovaná, do Karviné, na Vítkovsko, Jesenicko či do Krnova. Reportáže poskytují pohled na školství, mimoškolní aktivity, lokální politiku, zaměstnanost, péči o seniory a zdravotnictví, a to pomocí rozhovorů s klíčovými aktéry a obyvateli těchto obcí. Dává hlas obyvatelům jednotlivých regionálních obcí a zároveň je usadí do kontextu, které teda vlastně podporu vzdělávání na úspěchu k tomu tématu. Tak, já bych se tak první věc se rád zeptal, co tě přivedlo k tomu, že jsi začal věnovat vlastně to vzdělávání na dalších regionech, vlastně určitě. Tak já jsem se nedostal expert, takže jsem tam vyrostl z části. Stalo se to v roce 2002, asi v únoru, tak tehdy vyšla první studie pak research, kde oni srovnávali obce s rozšířenou působností podle vzdělávání základních ve školách, srovnávali celky třeba s mírou různých socioekonomických problémů, typu míra exekucí, nezaměstnanosti atd. A ono z toho vyšlo, že prostě tyhle ukazatele spolu velmi souvisí, to znamená, že v těch ORPčkách, kde jsou prostě, kde mají ty děti horší vzdělávací výsledky, tak obvykle jsou to stejné oblasti, kde jsou lidé více ohroženi chudobou, nebo kde je větší nezaměstnanost, nebo kde je větší třeba bytová nestabilita a podobně. Některé ty oblasti byly takové, jako, jak to člověk očekává, to znamená, že pokud oni používali budou, až to mě budou pro ty oblasti, kde je to takzvaný blblý, tak se může stanovit třeba Ústecko a Karlovarský kraj jako obvykle jednotně. A já jsem teda z Moravskoslezského kraje původně z Opavska, a tam to bylo takový víc barevný, to znamená, že ty jednotlivý ORP vedle sebe tak jako různě poproblikávaly, že ty oblasti, které na tom byly vlastně dobře, tak přímo sami sousedili nebo sousedí s těmi oblastmi, kde jsou ty výsledky mnohem horší. No a jedna z těch oblastí, která dopadla plně, myslím, nejhůře v rámci Moravskoslezského kraje, tak bylo právě Vítkovsko, a já, když nejsem přímo z Vítkovska, tak jsem do Vítkova chodil asi 6 let a Gimpel, takže mě to jmenovali, zablikalo, že mě to vůbec nepřekvapilo, proč to zrovna tam vypadá takto, protože jsem to velmi intenzivně pamatoval, v jakých podmínkách se celý ten region nachází. No, tak jsem dal cyklus reportáží, v tom prvním jsem se vydal právě na to Vítkovsko, co by řekněme vnitřní periferii. Vnitřní periferie znamená, že vlastně na rozdíl od těch vnějších, které jsou problematické, protože jsou daleko od těch centrech kolem hranic vesměs, tak ty vnitřní, o něch hovoříme v případech, že jsou tam vlastně vnitřní
vnitřních hranicích třeba krajů, prostě jsou třeba hlavní, že jsou vlastně na vnějších, ale jsou třeba ty dopravní obslužnosti a podobně, že to je daleko do krajského města. Takže všechno přesně příklad Vítkovska, který ještě specifický v tom, že z druhé strany, z části Lemovaný a vlastně vojenským újezdem, tak vlastně nebydlené oblastí, která tam jako vytváří takový kód, kde vlastně cestu dál nějakým způsobem nepokračují. Takže ten Vítkov je vlastně na druhé straně ty Ostravy takový, co by krajského města, Moravskoslezský kraj je ještě podle mě specifický oproti třeba Ústeckému, který já to moc dobře neznám, že možná z Ústeckému moc, ale že není právě tak plně jednolitý, že to není jako jedna průmyslová určitý zóna, která by čelila nějakým jednomu druhu problému, že to naopak se podle mě velmi liší to, s čím se potýká Ostravsko nebo Kravinsko, jak to naopak vypadá na Jesenicku, který z poloviny taky patří pod Moravskoslezský kraj, jak to vypadá na Sovařsku, který taky patří pod Moravskoslezský kraj, nebo pod Vítkovsku, že je to tady v tomhle tomu velmi heterogenní a velmi heterogenní byly potom i výsledky třeba dětí v tom vzdělávání. Takže já jsem mluvím moc dlouho, ale tohle všechno vlastně dokresluje ten obraz toho Vítkovska, že co bych k tomu Vítkovu možná specificky dodal. A pro mě to třeba bylo, nebo myslím, že pro ty místní obyvatele je velkým symbolem těch dekád toho odpadku, který se vám děje nějakým způsobem před očima, tak je třeba tamní nemocnice, která speciálně takovou bylo, že byla vyhlášena minimálně v tom smyslu, že to byla porodnice, kde jsem se narodil. A časem ta nemocnice se postupně jako velký osud jako následoval určitě osud mnohých nemocnic v podobných regionech. V tom je to nějak zobecnitelný, to znamená, že ty služby postupně zavíraly, až zkrachovala celá nemocnice. Dneska je z části léčebná, dlouhodobě nemocník, je tam pár ambulancí a za drtivou většinou zdravotní péče musí lidé, což tady v tomto případě znamená vylidňující se oblast, tady stárnoucí oblast, tak musí vlastně jezdit po celém tom kraji, aby se nějaký ty péči dostali. A vlastně podobný osud trošku sleduje i to tamní školství. Když jsem mluvil o tom, že já jsem chodil na víceletý, bylo tak v těch časech, protože teda dávno už je takový nějaký čtvrtstoletí, tak to bylo samostatné gymnázium, vedle byla jedna základní škola, a další základní škola, ale jakož počet dětí klesá tak nějak všude dál v těchto oblastech díky tomu vylidňování, kvůli tomu vylidňování rychleji, tak to taky znamenalo, že gymnázium začalo čelit vlastně nedostatku žáků a stejně jako tam i základní školy, takže se řešilo, to gymnázium zřizoval kraj a jako většinu těch obecních typů, takže ten kraj to chtěl zrušit, protože to přestávalo dávat nějaký větší smysl, ale ten Vítkov jako takový to vnímá jako další jako symbolickou pohromu, že po té nemocnici přijde o další věc a vlastně to znamená, že velmi rychle, jim to zmizí tak nějak všechno, tak přistoupili k takovému trošku tradičnímu kroku, že si jednak jako město udělali gymnázia, za druhý to pak ještě sloučili přímo se základní školou, jak ty budovy spolu sousedí de facto na stejném pozemku. A takže je tam vznikal jako je to pochopitelný krok nějakým způsobem, oni sloučili vlastně ty další základní školy, udělali ještě další věci, aby nějak drželi aspoň zdánlivě nad vodou nějaký zdání, že všechno pokračuje dál. Ale vlastně pokud je to jako jiný téma, jedním z problémů víceletých gymů, že berou z těch základních škol ty děti, které by třeba mohly dát ten třídní kolektiv trochu nahoru. Vlastně by nemělo být úplně v zájmu základní škol se těch dětí jako zbavovat. Tady jsou vlastně absurdní situace, kdy jeden ředitel základní školy a gymnázia současně vlastně aby mohl nějak zdůvodnit existenci toho víceletého gymnázia, svý vlastní žáky ze základní školy přesouvá na to víceletý gymnázium. Takže je to takový absurdní a různý věc. Díky, já se doců jste si to takže já si potvrzuji, že to tam je takový rozprostředější, uniformnější, kterou v té depresivní smyslu, nebo v těch indikátorech vlastně jednotnější. A každopádně zpátky k tomu vzdělávání. A v těchto regionech s Morem učitelů někdy můžeme zmiňovat pesimistické a zároveň se teda asi pro někoho je tam vytvořit ta viděla snadnější získání
Pak v tomhle smyslu jsem si chtěl zeptat, že tam jsou teda, se tam takhle i s podporou státu jako vytvářejí ty pozice, dejme tomu, aby tam šli učitelé a tak dále. Co podle tebe spíš jako převládalo, co si dopozoroval, jestli tady ten romantismus, že to tam jako táhne, nebo spíš jako spíš ta doba zůstat přemýšlím. Já vlastně kromě toho Vítkovska jsem teda možná ještě dořekl, že se tak ještě v těch reportážích následně věnoval osobnost, který už byl úplně jiný člen čelícím problému a v Hornicku, který to Vítkovsko je od toho centra definovaný třeba do krajské města jako hodinu nějaké cesty veřejnou dopravou, tak to je v Hornicku, to má dovolnou 3 hodiny, ty přes několik pohoří de facto, takže ty problémy jsou ještě jiný. Což jsem potřeboval nebo chtěl zmínit a to osobářstvo to bych mohlo popsat podobným způsobem, kdy vlastně ujíždíte polskou hranici a nebo se přes Polsku podrcáte aspoň do toho Krnova. Což je nutné zmínit, protože tohle je oblast vlastně, na kterou naráží třeba ředitelé nebo ředitelky těch základních škol v případě, kdy potřebují sehnat učitele nebo samozřejmě učitelky, protože se tam málo komu chce, protože to vlastně jako učitel tam navíc není problém. Někdo jako učitel si myslím chce začít pracovat jako učitel na Hornicku nebo na Vítkovsku, tak asi krátce se žene zítra, nechci úplně studovat na těch obcích. Nabízejí rovnou i učitelům místní byty a podobně, takže jako mají tam takový ty háčky, jak tam zkusit někoho dostat, ale ono to nestačí. Takže ti ředitelé naráží na to, že jim se hlásí málo lidí. Z těch málo lidí, když jim přijde třeba 6 životopisů, tak 3 až 4 jsou vlastně z jejich pohledu neakceptovatelné, až kvůli chybějící kvalifikaci. Nebo třeba zmiňoval ředitel Horník, že jsou ty životopisy extrémně podezřelí, že ti lidé mění velmi často pozice, že už z toho jako člověk vidíte, že evidentně jako je s nimi nějaký problém, a že prostě mají za sebou několik různých základních škol. A zbírají třeba jen kazeči, který ale když oni osloví, tak bychom se ty lidi nakonec rozhodnou dostat někam blíž tomu centru, protože se tam můžou vybírat. V případě Vítkovska znamená, že zůstanou spíš třeba v Opavě, protože se třeba nechce pochopitelně dojíždět hodinu každý den do práce a hodinu každý den z práce. V případě Hornická je to hodinu třeba více. Tak zapojili tady s tímhletím. Takže ten učitelský sbor jim stárne, školy, které jsou v oblastech, které čelí jako velký problém, co se týče zázemí, socioekonomického zázemí těch žáků. Asi nejbrutálnější z toho, kde jsem byl, tak to byla Osoblaha, tak tam třeba podstatnou část učitelského sboru tvoří lidé prostě bez pedagogické kvalifikace, což pak třeba, když se podíváte na inspekční zprávu České inspekce, tak nás konstatuje, že to tak je, ale současně potom napíše, že lidé nevidí, jak by to, že to pochopitelné, že to není řešitelné v té oblasti. Takže teď jako neodpovídám na otázku toho romantismu, ale že spíš jako to jako není problém, když už tam někdo teda s tím zapálil, se přijde a jsou tam i nějaký příklady, třeba se k tomu dostaneme ještě
jsou ve skutečnosti překážky, proč tam nejít z velmi dobrých důvodů a je vlastně docela obtížný je překonat. Proto je to řešení vlastně, pokud se o nějaké řešení lze bavit, nespočívá jenom v oblasti té školy, ale vlastně musí zahrnout více věcí současně, protože ti učitelé nebo učitelky nežijí jenom v té škole, ale pak jednou skončí pracovní doba a je to jako sami jako sociální takže to taky třeba všechno nutí vzít v potaz a to už jsou všechno jako věci, které jsou příliš velké a náročné, aby to třeba vyřešila jedna malá obec nebo trošičku větší městečko. Takže to bez nějakého jako velkého strukturálního plánu a reformy jako nemá úplně řešení. Když se dostaneme k tomu řešení, který třeba budeš navrhovat, tak ještě zkusit si dáš dohromady nějaký příklady dobrý praxe těch lidí, kteří tam teda jako zůstali a proč tam zůstali, jako co tam zase, jak tam žijou v podstatě tohle překonává. Nevýhody, které si vlastně jednou z toho, jak to překonat, je se vším se smířit a prostě to akceptovat, že vám to stojí za to. Samozřejmě ne každý rozhodně chce žít v velkým nebo jakýmkoliv městě a zvlášť v oblasti, kde já jsem byl, tak vlastně, nechci mluvit za Ústecko, ale vlastně já jsem se pohyboval zvlášť třeba do Jablonecko a nebo i to Vítkovsko, tak to nejsou jako těžbou zdecimované regiony, to znamená uhorský nebo podhorský oblasti, který jako člověka baví, tak v přírodě tam asi určitě může najít co ten benefit, tam nečelí všem problémům současně. A z těch dobrých praxí, mě tam, já jsem narazil na jeden dobrý příklad a nevím, jestli je univerzálně zobecnitelný, asi spíš ne, ale to je vlastně základní škola ve Vápené, to je kousíček vedle Jeseníků, kde ta obec čelila před pár lety, před 10 a více lety úplně stejným problémům jako všechny obce v téhle oblasti v podobných oblastech. To znamená, základní škola fungovala na výuku zřizovatele, protože dětí byl malý, ten demografický výhled jako je všude stejný, to znamená, že dětí prostě rapidně ubývá. A vlastně prostě v té oblasti žilo dost aktivních, relativně dost dostatečné množství nějakých aktivních rodičů, kteří hledali pro své děti potenciálně nějaký jiný typ vzdělávání a tam se sešel ten faktor, že zrovna v té době byl ředitel základní školy člověk, který na to slyšel a současně starosta obce byl, tam starostou člověk, který na to slyšel taky a prostě se domluvili a budovali tam z části ty základní školy jako Montessori část, takže tam ta základka má takovou takzvanou standardní vzdělávací část a pak má vedle jako souběžně na Montessori ročníky, když měli až do 9. A došlo vlastně k tomu, že ta základka, která skomírala, měla strašně malý, standardně malý počet žáků, jako všude okolo, ten počet těch dětí tam, teď se nejsou jistý, že se strojnásobil, nebo více než strojnásobil, když jsem se přistěhoval, když se tu dobu rozšířit, že zájem byl prostě obrovský, protože kdyby v té dané oblasti žije samozřejmě se dost rodičů, kteří přemýšleli jako více o vzdělávání dětí nebo prostě chtěli pro ně nějaký způsob. Ale to taky znamená, že vlastně vozí jako v rámci celé té oblasti do téhle školy, že vypadá ty děti nechodí do svých spádových škol. Ale funguje to a to znamená, že ta škola má prostě svoji pověst a ten ředitel té školy se mě i říkal, že ty lidi třeba rozhodují a že bych chtěli změnit svůj způsob svůj života, že teď v Praze tak třeba volají, protože když si člověk bude důvody, tak nakonec na ně narazí, volají, že když se osvojuje si děcko, jestli pro ně bude respektive ty děti. Takže jako takhle to jako funguje, když se mi nabídne něco jiného, asi se to zapálených lidí, tak to může fungovat skoro nejspíš kdykoliv, ale teď má to svý meze určitě, protože to taky znamená, že ty děti prostě si tím v obcích, tak jsou prostě stahovány tady do téhle školy. Druhá věc je to, že tyto není univerzální, že třeba i rozdělení těch dětí v té škole jako takový, jsme to předměděli, když jsem tam byl, tak platilo to, že vlastně ty místní děti z obce, které jsou ty přirozeně slávoví, tak ty skoro bez výjimky volili tu standardní cestu vzdělávání, zatímco tam Montessori část byla terapie naplněná vlastně těmi děti, které tam vyjíždí z různých koutů
ohledu na to prostě ukazuje, že je možný jako postavit tu školu prostě i v takovéhle oblasti, najít tam dostatek dětí a udělat z ní prostě úplně výšku střelu. Takže to taky znamená, že my vlastně máme naplnění učitelský sbor, nemají fakultaci, nemají žádný problém s tím, jako se dá. Už teda si jak spělám, že z toho dovozu jako učitel, který hledá místo v oblasti, tak tohle bude dost z velký míry určitě tak někomu jako zkusíte, že ta pověst samozřejmě obecně vždycky dá. Takže ty alternativní formy školství, jako tam tohle příklad, jak to funguje, asi je smysl, aby to bylo to hlavní řešení, aby všechny školy, které nebyly alternativní a všechno, tak co je podle tebe jako, jak to řešení systému? To trvá nějak nápady. Mohu ukázat, co zatím třeba nefunguje, jaký jsou aktuální přístupy a který třeba se dávat, tak můžeme se zkusit pustit do těch věcí. Já to asi neřeknu nic překvapivě druhého, ale já si myslím, že velký problém nejen škol v této oblasti, ale určitě i v těchto oblastech je samozřejmě ta roztříštěnost a je to, že ti jednotliví zřizovatelé prostě se z těch jednotlivých obcí si berou s těmi svými problémy, každý po svém a nikdo neřeší vlastně to vzdělávání v tom celku na tom daném území jako takový, což pro mě takový příklad toho byla třeba Soulaha, což je malý, dneska už malý město, ty dvě uši na Jesenicko, tak to druhý vpravo, tak to je Soulařsko. A tak Soulaha je v tomhletom výběžku nad Krnovem. A to bylo kdysi obec, která měla 4 000 obyvatel, bylo relativně prosperující kulturní centrum celé oblasti. Během závěr druhé světové války to vlastně celý rozbombardovali při osvobozování, tak se postavilo takový panelákový město na půdu rysu toho de facto starověkého. A ten počet obyvatel byl se třeba na čtvrtinu, jestli se nepletu. No a další katastrofa přišla v roce 89, kdy tam zkrachovaly takový velký zemědělské družstva a podobně. Ta zaměstnanost okamžitě vystřelila raketovým vzhůru. Tam už vlastně zůstala, to se nic nezměnilo. A do toho tam část těch panelových domů tak skoupil někdo, si to vlastně obchodník s dobou a ten tam vlastně referuje lidi z celé republiky, ty lidi tam drží relativně, z toho, co já jsem zjistil, relativně krátce, třeba rok, 2, a zase někam dál, což znamená, ale co má velký dopad na tu základní školu, která tam je, která vlastně podle toho zástupce ředitele, se kterým já jsem mluvil, zatím se třeba v podstatě každý školní rok mění třeba třetina žáků, že prostě třetina je najednou pryč, pak mají novou třetinu. Oni s těma vlastně směnou cokoliv vyřešit, tak se to zase celý ten cyklus opakuje. A není v jejich silách, kdyby se z toho vlastně za vlasy vytáhnout, není to silách ani toho starosty, který si navíc uvědomuje, že ten problém je současně jako udržuje i po základní škole takovou nadvoru, protože jako je to druhá věc, že pár lidí, co tam vždy, že místních, a tím jsme zvozí svých dětí zase do základní školy jde, takže taky se tam ta vzdělávací situace celá doba vrátila, ale současně i tak těch dětí je tam málo, že kdyby tam vlastně ten chodník s chudobou neměl ty ubytovny a neměl tam tolik lidí, ta základní škola se stejně jako by neměla nikdy počet dětí, aby vůbec existoval, kdyby zanikla. To je silně sociální, který nemá žádné řešení, ale není jako prostě v silách zřizovatele a ředitel
procitovat jeden z těch článků, měl otázky asi názvu, jak zachránit regiony a škola, mít více úředníků a přestat si nalávat, že se z nebe snesou investoři. Můžeš to nějak jako v krátkosti rozvíjet? Jo. Jak s těmi úředníky, to je taková, já jsem chtěl říct provokace, ale to vlastně není provokace. Ono se pořád jako mluví jako oblíbený politický téma, jako jak zajistit peněz do rozpočtu více, že se seškrtají úředníci nebo se berou peníze nebo něco. To už je extrémně, což je extrémně iritující a proč je to třeba blbě tady do toho vzdělávání, tak to bych třeba mohl zmínit, jo. Když jsme to řekli, že to bylo dvakrát, jsme šli s ředitelem základní školy, oni samozřejmě spoustu věcí, tak jako spousta jiných základních škol a jiných institucí, kde financuje z různých grantových výzev. To znamená, že vždycky čekají, když se někde něco vypíše, pak na to něco napíšou a pak se můžeme říct peníze z Senát, takhle to posunují dál. Ale to, že my máme málo těch úředních kapacit, není dostatečně počet, nejsou dostatečně zaplacení a vůbec celý podimenzovaný, tak má třeba ten důsledek, že když se rozdělovaly peníze z Národního fondu obnovy, když se nakladnou rámci vzdělávání, tak vlastně tam byl jedna obří částka peněz, které mohly být alokovány, ale ten stát to ušetřil a tak nereálnost lidí, kteří by to vlastně jako nějakým smysluplným způsobem administrovali, aby ty výzvy třeba byly napsané smysluplným způsobem, aby to dávalo smysl, což třeba když mu popisoval a říkal ty nápady, tak my se snažili dostat, už nevím, co to bylo, protože se snažili dostat granty prostě v rámci téhle ty výzvy. Během 4 roku, co to psali, tak se asi 8krát změnily ty zadávací podmínky, že prostě oni to neustále měnili, což pro ně znamenalo to řešit s externí firmou, protože ty nadkapacity takový jednoho ředitela bylo všechno administrovat, takže oni to neustále přepisovali. Každá ta změna, když znamenala vždycky změnit nějakým způsobem rozpočet, protože bylo nějakým způsobem kofinancovaný, tak zase znamená jít za zastupitelstva obce, který to musí odhlasovat a schválit, takhle to řeší 3/4 roku a na závěr, protože už to bylo příliš smatečný celý výběrový řízení, tak to stát, respektive to administrativní ministerstvo školství jako úplně zrušili celý a psali následně znovu. To je podle mě třeba problému, který jde vyřešit tím, že ty peníze bude rozdělovat nějaký dostatečný počet dostatečně kvalifikovaných lidí, kteří to třeba nebudou dělat první a bude to, když to teda musí být takhle, že si vůbec, že já teda s tím mám osobně problém, aby si ty školy musely základní věci nebo vybavení učebé a podobně pořád řešit přes nějaký granty místo, aby to byla nějaká samozřejmost. A ten ředitel nebo ředitelka a ta administrativní část té školy si mohla vydat vzdělávání a ne tady tyhle v podstatě základní věci. Druhá věc, který to vede, je taky to, že některé ty školy, které se daří, tak se nakonec naučí, jako jak tohle to řešit, když je to strašný ten systém, ale pokud máme ty školy v těch oblastech, které prostě neví, kam takzvaně přeskočit, jsou dobře, můžu si volit to oslovovat, které jsou personálně poddimenzovaný, prostě ty lidi, kteří by to tam jako oslovovali, tyhle ty grantové věci ani nemají. A ty se k tomu třeba jako nikdy nedostanou, nebo je to pro ně mnohem větší problém, víc náročný, nejsou tak úspěšní. Což ale znamená, že to vlastně neřeší v tom konečném výsledku, co by to řešit mělo, protože by se vlastně potřebovali, aby se víc těch prostředků se nějakým účelným způsobem dostalo k těm, kteří to potřebují nejvíce, a ne k těm, což teď nemluvím konkrétně, nebo osobaze, a ne k těm, kteří prostě našli ten klíč, jak to teda úspěšně si můžu žádat a celý to absolvovali. Takže tady se no. Takže prostě řešení je prostě tu administrativní tíhu těch investic nebo nějakých prostě... Jo, to jsem už teda se... Odsunout z těch škol a nějakých prostě agentů nebo států prostě... To pro mě znamená mít více a dobře zaplacených úředníků je tohle a já si myslím, bohužel český stát selhává rozhodně v tom, že není schopný si spočítat, že se něco může vyplatit nějakým dlouhodobým horizontu. Pro mě to byl tragický příklad třeba stávajícího ministra financí, že se to všechno řešilo extrémně z roku na rok, jak kdyby ten další rok přišel, místo aby se to řešilo z nějakých výhledů nekách, že teď se nám vyplatí, teď máme třeba dobří peníze, které nám přichází z Evropské unie, snažíme se nám vyplatilo dobře zaplatit nějaký tým lidí, který bude řešit celou administrativu a rozdělovat je. Ano,
třeba za 10, 15, 20 let. To je škoda, že se nebojala tak všechno zatím. Co vy si myslíte, jako chce někdo pozdílet nějakou zkušenost z regionu svého učení, máte nějakou, v případě už teďka nějakou otázku, my jsme se mohli dojednou z ministerstva školství, my jsme to dá zareagovat. Můžu zareagovat, jestli chci. Určitě no, vlastně celá řada těch problémů, které jste jako zmiňoval, jako strukturální. Máme vlastně 6 000 obcí vlastně. Takže ta struktura je strašně rozšířená, tak samozřejmě základní škol, když je to zřizovatel opravdu v malé obci, tak potom nemůže většinou poskytnout třeba tomu řediteli školy dostatečnou podporu právě třeba v řešení grantů a svojimi věcma. Částečně to mohou řešit třeba společenství obcí, což se trošku někde děje, to mohou být třeba 50, což je jedna možnost. Další věc je vlastně třeba novelizace školského zákona, tak by měla být možnost vlastně slučování škol, to znamená, že škola vlastně mají vystaven od 180 lidí, tak by měla být možnost je vlastně slučovat. A tam myšlenka zatím by měla být, že vlastně potom ta slučená škola by měla mít větší kapacitu na to právě řešit administrativní věci. S čím by částečně měl třeba pomáhat i střední článek podpory, který je vlastně jako na krajích, ale tady taky třeba jako zatím do roku 29 a bude otázka, jestli se bude třeba transformovat nějaký jako střední článek řízení. Což bychom strašně potřebovali, protože u nás je ten problém, že si nejsme úplně jistí, kdo je zodpovědný za kvalitu vzdělávání. To je další z těch problémů. Co cítíte třeba jako s tím, že ještě máme úplně došení vlastně jako vzdělávání na vedení ředitelů škol, který, jak se ukazuje, to jsou extrémně důležitý právě v tom, jestli ty školy jsou kvalitní nebo nejsou. A samozřejmě ale celá řada těch jako strukturálních problémů je mimo školství. To je přesně, co jste zmiňoval, když jsou to prostě nějaké strukturální postižení regiony na okraji, tak se tam bavíme o infrastruktuře, o třeba tam ty lidi, mít tam kvalifikovaný lidi, že prostě ten vrství pedagogů je fakt značný na některé věci jsou už za hranicí možností toho, co když řešit jako myšlenot, ale tam může to potom nějaký mezirezortní spolupráce, což je samozřejmě jako další jako problém, že to je ta mezirezortní spolupráce někde jako funguje. Někdy se to daří, že jako třeba jsme školy, ale někdy to samozřejmě tak je využití. Takže ty problémy jsou prostě složitý a systémový a ne, můžeme částečně nějakým způsobem se snažit takové řešit, ale jdou prostě za hranice jako možnosti toho rezortu. Já bych ještě zmínil vlastně k tomuto vztahu zřizovatel a vedení té školy, že já jsem vlastně v těch obcích, kde jsem řešil ty školy, tak jsem se scházel se starostkami těch obcí, takže jsem se jich cíleně ptal, jak vlastně nevím, přesně pomohal, ale jakým způsobem vlastně hlídají kvalitu těch škol, jakým způsobem se o to zajímají, co to řeší. Oni vlastně ty zmínky se na mě dívali, jako na co se ptám, protože pro ně to problém se školou začíná končit tím, že dosadí ředitele ředitelku a pak jako takový ty provozní věci, takže nevím, budova peníze na vymalování nebo něco, ale ta otázka na tu kvalitu vzdělávání, co o toho čekají, tak to, já to jako chápu, jo, ten starostka malý obce menšího města, který tomu ještě nemá žádný další delegovaný úřední aparát, na to samozřejmě nemá absolutně čas, protože mu neustále volají všichni v celé obce s každým problémem, co tam existuje na nepovolný úrovni, ale to zase mluví proto, jako aby ty školy prostě se z toho nějakým způsobem vyňaly a byly zřizovány na plnění vyšší úrovni, protože to je nikdo nemůže čekat vlastně od těch starostů a starostek, že budou ještě po nocích studovat jako nějaké indikátory toho, jak se třeba posouvají děti ze sociálně znevýhodněného prostředí v jejich základní škole a jestli teda se jim daří nebo nedaří. Jako, to prostě dělat nebudou. A my jsme si ani netváříme, že to dělat měli. Oni by to jako dělat měli, protože jsou ty zřizovateli, ale to vlastně reálně světě to nikdo nečeká, že to bude, že to se jenom nejspíš možná je to někam smějí. Ne. Má někdo teďka otázku? Já bych... Já jsem měl z spolku dětí země, nezajímám se o ekologickou výchovu tak detailně jako na školství, nicméně mám jakoby
se to trochu rozproudil, dvě zkušenosti s městem Bílina na Teticku a potom z Třebíčí. My řešíme obchvat přesletou dopravou, tak třeba někdo poučí, když řekne, jak to třeba má být jinak. Takže moje poznatky jako laika, co se týče Bíliny, je takový, že tam je to podobně, jako co říkal tady kolega. Tam je 8leté gymnázium, které je sloučené s mostem, ještě se tam přidali nějaké odborné učiliště nebo odbornou školu, takže tam je nějaký konglomerát těch škol a ty samozřejmě berou ty děti z těch základních škol, do nich jezdí ty z okolí. Takže tam se drží toho 8letého gymnázia a obhajují ty učitelé, že tam jako vzniká ta elita. Doktorové ta diskuze, že 8leté gymnázium je něco nejlepšího, co existuje, takže to se nám prostě drží pod konce. Politická situace, už to zazámku je taková, že Bílina vygeneruje vždycky nějaké velké politiky. Tam z Bíliny původně byli komunisté, nebo sociální demokraté. Komunista byl 8 let hejtmanem za KSČM. Teď tam místo nich je tam ANO, takže tam je starostka asi 8 let, která teďka možná bude ministryní pro místní rozvoj. Mluvím o tom, protože je tam zřejmě velký zájem centra, to znamená hnutí ANO. Laicky řečeno, Babiš jako bývalý premiér a současný bývalý opoziční politik si myslím, že v Bílině byl pomalu každý půl rok. Takže ta Bílina on se jakoby šetřil a z toho politického hlediska prostě tam je ty lidi, co tam jsou vidí zájem centra. Samozřejmě máme takové extremisty jako Vandase z zastupitelstvu, nebo fašista, který tam řeší migraci a nebo romskou komunitu. Ale chci jenom říct, že ten problém ve školství jako laik, jako ekologická organizace se zabývám něčím a pocit z toho, že ten stát tady se zbavil nějakého nástroje typu okresních úřadů a založil si tady samosprávy jako je kraje a potom obce, takže do školství hodil z toho unitárního státu na nižší jednotky a třeba na Slovensku okresy existují. Takže kdyby to školství mělo třeba ty okresy, tak ten stát mohl ty školy nějak líp organizovat nebo řídit. A na druhou stranu vidím, že stát propaguje třeba sport, takže založí agenturu pro sport. Ale ne teda agentura pro vzdělávání. Takže já si myslím, že první problém je, že tady chybí nějaká centrální složka, která by to školství nějak řídila. Tím nechci navazovat na bývalý komunistický režim. Ale ta roztříštěnost mě opravdu překvapuje, protože jako tady slyším, tak každá obec se potýká se stejnými problémy, každý větší město se potýká se stejnými problémy a každý vlastně neví, co se děje. Takže například Bílin mám pocit, že to je stejný problém jako na Ostravsku, ale díky tomu, že tam byl třeba ten zájem toho Babiše, tak ty bílinské školy jsou jako i často v médiích a nějak se to tam jako nějak funguje. Až to ignoruje tu velkou politiku, takže je tady jako zájem z centra, co se tam děje. A to nechci jako říkat, že celý Ústecko takové dokonání. Možná, že jediná v tom, že Bílina je na železničním koridoru, že tam opravdu nutí Bíliny s vlakem, z Prahy prostě dojedete za 2 hodiny, bylo po dálnici na Ústecko na Kazavadnu. Takže jenom se to nám může říct, ale ten případ na Ústecku konkrétní, že ta Bílina možná je specifikovaná v tom, že má podobné problémy, ale že cítí nějakou podporu vysokého politika, nějaké strany, která má velkou podporu, tak tam nějaký ten zájem lidí cítí. A jestli tomu ještě má tady snadné něco vykáže, potom říkám, kdy přišel to předmísto. No, ono s tím asociálně takhle jako původně taková logická myšlenka, tady se tím, že jednak budeme mít vlastně, že po roce 89 tady bylo takový rozstřel mezi těmi svazky, jak se to přesně jmenovalo, ale že se prostě osamostatňovalo jedna za druhou a současně i za těma školami, že každá obec se bude zřizovat svou školu a to svým, že to vlastně bude těm lidem blíž a oni si budou víc rozhodovat o tom, jak to u nich je. Že z nějakého historického
10 let někam posunout, nebo už to vlastně dlouho smysl nedává, ale v tomhle jsme zůstali zaseklí a vlastně blbě se z toho hledá cestu ven. Ono to má ještě spoustu, nejenom jako soupeření víceletých gymů a základních škol, ale i to, že máme oblasti, které můžeme definovat jako oblasti, která má prostě velmi podobný nebo velmi podobný problém, že může být třeba celý ten region Vítkovska a nebo jako něco, tak ono to, když tam každá obec má sama za sebe svoji zámkovou školu a sousední má sama svoji zámkovou školu, tak oni spolu taky tak trochu jako, když to na místě tak a je různým způsobem taky trochu soupeří, že prostě jako ono taky, když nějaká škola si trošku podaří být takzvaně lepší, nebo ty rodiče začínají, tak ty rodiče vnímají, ale by tak vnímat nemusí, ale prostě někdo otevře a nějakou ubytovnu v té jedné obci, takže se změní sociální podmínky ty základní školy, ty rodiče začnou přesouvat ty děti, změní se celá ta dynamika. No potom tak dochází k tomu, že ty základky spolu tak trochu, takže přiznaní nebo nepřiznaní, taky soutěží a my vlastně to tam taky nechceme, aby tady probíhala na nějaký území soutěž základní škol mezi sebou. Protože to je vlastně jiná věc, která poměrně často vypadá z té debaty o to vzdělávání, že se řeší problém zřizovatelů, řeší se problém třeba ředitelek nebo toho učitelského sboru a podobně, ale že se to nestaví tak často jako otázka, co by bylo nejlepší v zájmu těch dětí, že kdyby se ta vzdělávací politika častěji jako reagovala touto otázkou, tak jestli odpovědí potom mohly vypadat taky jinak, že potom se možná víc zdůvodňovalo, proč je to udělat tohle, protože ta odpověď byla, protože je to nejlepší v zájmu těch dětí, které se tam narodili, nebo nerozhodli o tom, že se tam narodili a ten stát jim ústavu prostě slibuje jako vlastně bezplatné vzdělávání na co teoreticky nejlepší úrovni a měl by to nějakým způsobem prostě zajistit a ten stát na to rezignoval a jako výmluvu mohou používat, protože vlastně si o tom rozhodují ti lidé sami v té každé jedné obci, ale my víme, že to prostě není pravda, že každá ta obec tím, že v jiných podmínkách, který se také vybrala, tak vlastně o spoustě věcí vůbec rozhodnout nemůže. No, já mám pocit, že když to bílina vygeneruje hejtmana, tak okamžitě jako do té bíliny nebýt třeba peněz z kraje, nebo že ten zájem tam o tom něčem. Když vygeneruje ministryni, tak jako z bíliny, 17 000 obyvatel, tak už jako ta bílina se jede, ale ten naopak zase jiný školský systém. Že to má být jako díky politické moci se ta škola bude dobře, nebo máme tam pravodnic, máme tam polikliniku, jakmile vygeneruje politika z mocí, tak najednou, když se tam něco děje, a tím právě chce navázat jako se na Třebíč, kde se nám plánuje za 400 miliard postavit jaderný blok. A v souvislosti s tím, že peníze se našly na 400 miliard, a se stále posunuje až 20. No a co to znamená? Najednou se našlo 15 miliard na opravy a rekonstrukce a modernizace silniční sítě, aby tam dovezli 6krát, já říkám 6krát, na 8krát. Penální odděl generuje na 10 000 zaměstnanců, takže se musí stavět byty, školy, sociální zdravotnictví, takže to vygeneruje stát dohrát další 12 miliard na tyhle ty věci. Takže z toho mi vyplývá, že když stát samozřejmě chce, má politiku jaderné energetiky rozvíjet, tak najednou se tady najde 500 miliard na to, aby se ten region, který už tam je ten jaderný region, už tam 70. let nebo 80. tak najednou ty peníze jsou. Jo. Takže peníze jako podle mě vždycky jsou a budou, jako hláška, že nejsou peníze nesmysl, protože ty se vždycky najdou, když je státní politika. Když je státní politika jaderná energetika, tak najdou peníze na jadernou energetiku, a když státní politika není na obnovitelné zdroje energie, tak jsme na 3. místě v rámci EU, se Slovenskem a s Marokem. Takže pokud to vzdělávání není zájemem politika, protože chytrý lidi se potom chytře umějí zeptat. Jenom napadlo, jak jsi říkal, že se někde vygeneruje 10 000 pracovníků, jak když jsi sledoval, když dostavovali asi myslím, že z 10 letých zpoždění ten jaderný blok nebo jadernou elektrárnu ve Finsku s nějakým nevyslovitelným názvem. Jeden z důvodů prodražení a prodloužení bylo, že museli někde sehnat stovky svářečů, který podivu neměli na místě, protože museli svážet z celé Evropy. A o to se to celé natáhlo. Já si myslím, že tady se nám to zopakuje z toho naší minimální nezaměstnanosti, že taky se zjistí, že chybí 200 lidí s touhle kvalifikací a 200 z
Ne, souhlasím s tím, že když ten stát si určí nějakou prioritu, tak peníze jsou. Opakem toho je, nevím, jestli to je přímo odpověď na rozvoj toho regionu, ale třeba tam je hornické sjednictvo, tak často zmiňují odeka, kdy se tam mluví o tom, že by jim pomohlo, kdyby se prostě udělal tunel do Nových Zéland, protože prostě ta doprava nejela prostě nahoru dolů, přesto a bylo to napříjemný. Vždycky se tam zopakuje a pak stát nebo nějakého složka udělá nějakou studii, ze které vyjde, že se to ekonomicky nevyplatí, i když se nebavíme o 400 miliardách, jako v případě elektrárny. A myslím, že tam jsou maximálně nízké jednotky miliard, ale prostě ekonomicky vyjde, že to nemá cenu, protože se do toho vlastně ta kvalita života těch lidí jako nějak nepočítá. Tady do toho to se jenom spočítá jako ten čistě ekonomický nějaký vývoj a rozvoj, protože to nikdy nevyjde, protože těch lidí je tam málo, jelikož v čase ubývá, tak ono to asi bude nevycházet, takhle neustává. Si myslím, že tohle nás taky dělí jako od státu. Nechci je idealizovat, ale myslím si, že taková debata by se prostě třeba v Rakousku nevedla, že prostě udělali ten tunel a 40 let by tam nejezdili politici, vyprávěli, že by to možná bylo dobře, ale ekonomicky to nevychází. A pak ještě se týče těch peněz té infrastruktury, to je taky problém u těchto takzvaných regionů nebo těch periferních oblastí, že tam když už peníze jdou a budou se jdou nějaký, protože když tam jdete, tak dnes ty silnice jsou obvykle upravený a obvykle jsou upravený úřady nebo základní školy, které všechny jsou stejně zateklený a ukreslený stejnou oranžovou. Jakože když jde o tu fyzickou hmotu, tak ty peníze tam jako přitečou a ty asfaltky, zastávky, tohle všechno se opraví, ale kde chybí ty peníze, tak jsou právě ty lidé jako takový. A to je to, co by tam, jako nikdo nemůže čekat, že se bude na Sovařském nebo Javornicku žít jako v Praze, ani ve středních Čechách nebo takhle. Ale to, co by tam reálně pomohlo, tak je prostě aby ty lidé měli více peněz v kapse, protože to je jedna z mála věcí, jak můžou vlastně udržet v chodu vůbec nějaká lokální služby. Třeba vůbec nějaká obecní hospoda, kavárna, to je jedno, co takové věci tam jsou, aby se udržela v chodu, tak prostě těm lidem musí zůstávat v kapse nějaké peníze, aby to prostě jako mohlo fungovat. To je jako jedno z mála řešení. A to je jedna z věcí, kterou ten stát dělat může, tím, že třeba ty učitele bude a asistentky učitelů může, že prostě bude platit dobře, předvídatelně a že bude jasný opravdu, že když teda nějaká vláda schválí, že učitele bude 130%, takže to bude doopravdy a ne, že se pak vymyslí nějaký mechanismus, jak to vlastně udělat, aby se tolik let nemuselo. Takže tohle je něco, co tam může prostě přijít přes to úřednictvo, přes to učitelstvo, tak tohle jsou prostě prostředky a takhle oni se tam můžou aspoň nějakým způsobem udržet v chodu základní věci. To je jedna z věcí, ale tohle do státu nejde, protože vykázat pro investování něčeho do asfaltu je jednodušší, než prostě vypočítat, jaký přínos má, že lidi mají více peněz a dokážou udržet v chodu nějaké základní služby v té oblasti. Souhlasím. Jinak asi jsme už měli 3 hodiny, kterou jsme měli mít. Každopádně, pokud chcete, ještě můžeme chvíli v diskuzi pokračovat. Když potřebujete jít, tak samozřejmě můžete já jsem si chtěl právě teďka, když se bavíme o těch prezidentských, tak vrátit k tomu operačnímu programu Spravedlivá transformace. Já nevím, jestli tyhle regiony, které tam jezdíš, jestli jsou součástí Moravskoslezského kraje. Jo. Moje část, to Sochařsko a vlastně Kolobina Jesenická patří pod Olomoucko, což je jiný jeho problém, že to je strašně velký potoce. Tak se teď zeptal, jestli jste s tím setkal, jako, že už nějaká reakce třeba tady na ty fondy poslední 20 let, nevíš, jako, nebo nepozoruješ tam nějaký viditelný, že se to zlepšilo celé, to jsou Moravskoslezské. Jo, to nevím, já jsem spíš sledoval, jestli komu s těm penězům stačí snaží v rámci spravedlivé transformace dostat lidé jako tykač a spol, ale tady nevím. Tam jakož jsou nějaké investice přímo v škole, učitelé, jsou tam takové programy, když se jako zaměří na to vzdělávání, na ty další infrastrukturní věci. A myslím, že tam byl pokus i zaplatit
tak skončilo vždycky to jako složitý, jako teď se nám nastínit tu roli toho státu, no? Že jako, i když teď třeba ty prostředky jsou, v tom pokračení spravedlivá konzultace, jak to udělat, aby to udělat ten správně, aby to pak se nevěnovalo prostředky nějakých prostě tam jsou. Tak do vzdělávání jsou nějaké prošlapané cesty samozřejmě. Jako více zemí, třeba Británii to mají, že prostě cíleně sleduje jako sociální skladby oblasti, z jakého prostředí ty děti přichází do té školy. To znamená třeba kolik dětí je třeba z rodin, když příjmy jsou prostě pod nějakou úrovní, můžeme rovnou říct, jako, kolik dětí je z chudých rodin a podobně. Na základě tady toho se stanovují nějaké koeficienty, podle kterých ta škola dostává ne finance, ale finance konkrétně na to, aby prostě dostali o to víc třeba školních psychologů nebo sociální podpor. Speciálně říkal, že tohle samotný vyřeší ty peníze, to určitě třeba je spousta dalších věcí, aby ta školu třeba řídil někdo, kdo to taky dobře přemýšlí a dokáže tam nastavit dobrý fungování ty školy, ale to je jedna z těch věcí, která do toho měla zapadnout, aby prostě se myslel na to, že to je třeba taky jako na to myslet, že to není, když je jedné škola a druhé školy nejsou dvě stejné práce, prostě má to nějaký věci. No.